Dobrý večer a vítám vás na dnešním webináři, který se jmenuje Generativní umělá inteligence pro učitele. Je pro ty z vás, který právě s umělou inteligencí začínáte. Mé jméno je Filip Jelínek, učím informatiku a tělesnou výchovu na gymnáziu v Prachaticích. A dlouhodobě se zabývám zaváděním moderní technologií do výuky, ať už formou webinářů, seminářů a různých praktických workshopů. Zároveň v rámci projektu NPO působím i v Jihočeském kraji jako krajský ICT metodik. Stejně tak ve vašem kraji působí stejná osoba v rámci krajského ICT metodika. Pokud byste potřebovali, neváhejte nás oslovit. Tato služba je pro vás zdarma. My se za vámi vydáme a nám můžeme vám pomoct například i s umělou inteligencí u vás přímo na škole. Stejně tak s kolegyní Pavlou Sýkurou, která je ICT koordinátor v Plzeňském kraji, tvoříme webguru ve škole.cz, kde najdete spoustu zajímavých aplikací, které v rámci můžete využít v rámci digitálních kompetencí. Já tady dneska nebudu sám, bude tady se mnou moje asistentka, která by se také ráda představila. Vážené paní učitelky a páni učitelé, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním webináři, který je koncipován jako přednáška o základech umělé inteligence. Naše přednáška je určena začátečníkům, kteří s umělou inteligencí dosud nepracovali, nebo jsou samouky, kteří s ní teprve začínají a potřebují se ujistit a zorientovat v základních pojmech a postupech. Necháme zcela na vašem rozhodnutí, zda si v průběhu přednášky necháte zapnuté kamery. Všichni naši lektoři se raději než na avatary dívají na skutečné tváře svých posluchačů. Mikrofony prosíme nechat vypnuté, nyní se pohodlně usaďte a dnešní setkání si užijte. Ať se vám přednáška líbí. Tak děkuji své asistence. Já o ní ještě dneska budu mluvit v rámci umělé inteligence. Pár otázek na úvod. Určitě jste v kabinetě, případně ve sborovně s kolegy, se ptali na základní otázky. Co to vlastně přesně je ta umělá inteligence? Jak to vypadá? Jak to mám používat? Jaká jsou rizika? Máme se toho vůbec bát? Máme být na pozoru? Mám to ignorovat? Pokud si kladete takovéhle otázky a potom vítejte na dnešním semináři. Budu se snažit vám je všechny zodpovědět. Ať už v rámci toho, že se společně podíváme na úvod do umělé inteligence, ukážeme si dvě zajímavé aplikace, která už právě umělá inteligence využívá a kde vám například může pomoct, ať už při přípravě v rámci prezentace nebo úpravě fotografií. Koukneme se na generování a úpravu textu, jak zadávat prompty a jak se umělá inteligence ptát, tak, aby mi dala co nejsprávnější zpětnou vazbu, tak abych mohl například tu přípravu danou použít v rámci hodiny. Samozřejmě se podíváme i na právní pohled, protože učíme studenty a trošičku umělá inteligence je v některých věcech omezená, tak jakým způsobem je z tohohle pohledu právě dané právo. A v neposlední řadě se podíváme i na zdroje informací, protože umělá inteligence tady s náma bude delší dobu a určitě bude fajn se podívat na další a na další zdroje, kde se můžete dozvědět o umělé inteligenci daleko více. Dneska to bude pro vás, pro ty, kteří právě s umělou inteligencí začínáte. Říkal jsem, že se podíváme společně na dvě aplikace. Tady je první z nich. Je to v uvozovkách takové trošičku kouzlo, protože je to aplikace, která umí z obrázku odstranit nechtěné a nežádoucí prvky. Určitě si představíte, když například fotíte třídu, ať už v rámci maškarního dne, a vy fotíte ji a zjistíte, že na lavici máte nějaký nepořádek. Nemusí to být nepořádek, můžou to být zapomenuté dokumenty, kde je například něco spojené s GDPR a které tam nechcete mít. Můžete mít na tabuli něco napsáno, nechcete tam mít, aby tam byl aktuální datum. Může být papírek, který je odhozený nebo vypadl kapesník nějakému žákovi, studentovi. A tahle aplikace vám přesně v tomhle pomůže. Stačí ten daný objekt vzít, označit jednoduchým nástrojem gumou, zvolit akorát průměr u té dané aplikace, u té gumy a označit ten daný prvek. Umělá inteligence to už pak vyřeší za vás. Vyřeší to, že odstraní ten daný prvek a převezme pozadí, který je kolem toho daného prvku. Není to vždycky 100%. Pokud budete mít složité pozadí, tak pravděpodobně to bude daleko pracnější, než teď vidíte v rámci videa. Ale pokud budete chtít jednoduché prvky a bude pozadí k tomu přizpůsobeno, pak je téměř 100%, že se vám to podaří na první dobrou. Samozřejmě může se stát, že byste chtěli i vymazat nějakou postavu, ať už například z toho důvodu, že v rámci GDPR označila, že není jej potřeba zvýrazňovat na fotografiích v rámci sociálních sítí a tak dále, tak potom lze určitě v rámci fotografie upravit také, ale ne zase vždycky, to musí být 100%.
Druhou aplikací, kterou bychom vám rádi představili, už je možná pro vás daleko zajímavější. Určitě každý z nás vytváří prezentace pro podporu naší výuky a tohle je aplikace, která vám může pomoct. Jmenuje se gamma.app a je potřeba už se do ní registrovat, protože všechno, co vytvoříte, se samozřejmě ukládá do cloudového prostředí a vy se k tomu kdykoliv můžete vracet. Tak já pustím zase video ukázku a ukážu, jakým způsobem ta aplikace funguje. Funguje opravdu v pár krocích. V prvním kroku jenom označíte, že chcete vytvořit prezentaci. V druhém, v jakém jazyce ji chcete vygenerovat. Ať už jste angličtinář, češtinář či němčinář, vyberete si jeden z jazyků, do kterého se má generovat. Další možností je ještě zvolit počet snímků. V základu, a to ve verzi zdarma, máte možnost 10 snímků. Potom už zvolíte dané téma, které chcete vygenerovat. Například v tomhle případě je to Alois Jirásek. Umělá inteligence vám nabídne ty daná témata, které můžete samozřejmě si upravit, vymazat, přehodit, tak jak uznáte za vhodné. A v předposledním kroku už jenom vybrat, jakým způsobem ta prezentace bude vypadat. A potom v pár okamžicích už máte vytvořenou danou prezentaci. Ta prezentace samozřejmě není taková, že byste ji vzali a hned byste ji začali prezentovat studentům, ale je to odrazový můstek. Odrazový můstek pro vás, protože už nemusíte začínat úplně od začátku. V tomhle případě si můžete tu danou prezentaci vyexportovat ať už do formátu, kde si ji můžete upravit v PowerPointu, tak jak jste zvyklí a se souborem pracujete, případně do PDF verze a můžete si ji následně upravit. Ať už zase v podobě vaší grafiky, ať už podobě textu, který překontrolujete a případně pokud se vám líbí, můžete ponechat, pokud ne, dodáte si svůj vlastní text. Obrázky stejným způsobem, pokud vám nevyhovují, můžete si je doložit svými vlastní, anebo například vygenerovaný z umělé inteligence, o kterých si dneska také zmíním. Takže to je aplikace gamma.app, těch aplikací je celá řada. Tohle je ale úvodní seminář pro vás, který s umělou inteligencí začínáte a je to taková ukázka. Jinak těch aplikací je opravdu celá řada. Možná dneska vznikají další a do budoucna určitě budou vznikat a stejně tak zase a tu aplikaci, kterou vám dneska ukážeme a budeme ukazovat, tak můžou zase naopak zanikat. Umělá inteligence se v současné době poměrně hodně vyvíjí. Ale pojďme se podívat. Pojďme se podívat na to, co opravdu umělá inteligence je. Tak úvod do AI. Úvod do AI. Tak, definice umělé inteligence. Před sebou vidíte dvě objekty. Program dokáže spočítat hodnoty čísel v tabulce a vygenerovat z nich graf. Na druhé straně program dokáže z fotografie člověka odhadnout jeho věk. Vidíte, co z toho je umělá inteligence a z toho umělá inteligence není. V té levé části si pod tím můžete představit tabulkový kalkulátor. Program, který pravděpodobně ve škole také využíváte, třeba například Microsoft Excel nebo Google tabulky, a kde zpracováváte data, ať už z toho pohledu, že chcete vypočítat. To není umělá inteligence, ale naopak program, který dokáže z fotografie člověka odhadnout jeho věk, je umělá inteligence, protože používá pokročilé metody. Je to vlastně program, který napodobuje lidské myšlení. Ale i když se budeme dneska bavit o umělé inteligenci, tak to není umělá inteligence úplně doslova. Je to chytrý algoritmus, který pomáhá vytvářet obsah a generovat jej. Proto se tomu říká generativní umělá inteligence. Ať už generuje například texty, obrazy, hudbu, video, 3D objekty, tak pořád je to opravdu jenom chytrý algoritmus, který spojuje určité části, takzvané tokeny, do sebe. Jak to všechno začalo? Umělá inteligence už tady s námi je trošičku delší dobu. Kdyby začal někdy opravdu od začátku, tak můžeme začít někdy ve 20. století, kdy jsme začali přemýšlet o tom, jak vlastně funguje lidský mozek. V roce 1961 byla taková jednoduchá hra a umělá inteligence, kdy pomocí krabiček od cirek jsme se učili hrát piškvorky. Kdy jsme hráli proti opravdu krabičkám od cirek, pokud byste chtěli více informací, najdete na webu aidetem.cz, kde si můžete i ze studenty vyzkoušet nějaký jednoduchý model. Stejně tak obrázek, který vidíte po pravé straně, kdy jsme začali učit počítač hrát šachy. Neprve vyhrával člověk, pan Kasparov, potom to začalo být nerozhodně, až jsou do současné doby, když si myslím, že už by nevyhrál a vyhrával vždycky počítač.
Stejně tak společnosti, které současně do toho dávají nemalé finanční prostředky, ať už to byla první společnost OpenAI, která přišla s ChatGPT a ukázala nám v úzovkách tu první generativní umělou inteligenci, ta, která umí generovat texty. Hodně s tím je spojená společnost Microsoft, která právě do této společnosti dala nemalé peníze a v současnosti v podobě své umělé inteligence, takzvaného Copilota, provozuje taky možnost se ptát. A stejně tak společnost Google, která má svoji umělou inteligenci Gemini, tak všechny tyhle společnosti, ale nejsou to jenom tyhle. V současné době jsou další a další společnosti, které vytvářejí ať už v rámci různých aplikací, případně větších generativních modelů. Otázku, kterou jste si možná kladli na začátek. Mají se učitelé bát o svoji práci? Když se podíváte na jednotlivé části toho grafu, tak vidíte dvě možnosti. Nelze nahradit nebo náhrada možná. V rámci výuky jsme ještě v současné době nenahraditelné a náhrada tam částečně možná je. Co se týká přípravy a hodnocení zpětné vazby, jsem trochu rád, že ta náhrada možná určitě je, protože to je věc, kde nám právě umělá inteligence může hodně pomoci. A je to věc, kterou určitě děláme někdy rádi, někdy nerady. Co se týká příprav a tady umělá inteligence, pokud si necháme vygenerovat a pomoc, ať už je to v matematice, že si necháte vygenerovat příklady na další hodinu, tak abyste o nich nemuseli přemýšlet, případně do biologie, různý spojovačky a tak dále, tak tady nám právě umělá inteligence může hodně pomoci. Stejně tak v hodnocení a zpětné vazby, protože zároveň, když si necháte vygenerovat test, tak si můžete nechat vygenerovat i výsledky k tomu danému, těm daným příkladům, těm daným jednotlivým pojmům. Stejně tak vám může vyhodnotit určité testy, protože už v současné době umělá inteligence umí počítat. Dnešní modely už zvládají matematiku, takže stačí si pomoct i tímhle způsobem a nemusíme dlouho sázet, něco počítat. Stejně tak administrativa. Nevím, kdo z vás rád papíruje, já určitě ne. A tady nám umělá inteligence může zase pomoci. Ať už jste třídní učitel, ať už tvoříte různé dokumenty na podporu výuky, a tak dále, tak tady v rámci administrativy zase nám umělá inteligence může pomoct. Co se týká vedení a poradenství, případně podporu sociálních a emocionálních kompetencí žáků, v současné době nejsme nahraditelní. Jak už jsem říkal v úvodu, umělá inteligence je tady, ať už ji využíváme nebo ne, protože je spojená se spoustu aplikacemi. Stejně tak, ať už používáte například různé překladače, v tomhle případě například DeepL nebo Google Translator, tam už umělá inteligence pracuje, protože se učí, aby co nejlepší výstupy nám překládali právě ať už do angličtiny, němčiny a tak dále. Stejně tak Waze nebo Google Maps, pokud se chceme dostat do nějakého bodu svého učení, tak se snaží najít co nejoptimálnější cestu. Na základě současné dopravy, ať už se navigujete ve městě, případně mimo město, tak, abyste dojeli co nejrychleji a právě do toho daného bodu určení. Spotify a Netflix, služby, které určitě znáte, nebo jste minimálně od nich slyšeli, ať už v rámci Spotify, kdy můžete poslouchat hudbu a různé podcasty, tak na základě toho, co posloucháte, už umělá inteligence se snaží vám vybírat zase podobné interprety. Stejně tak je to u filmů ve společnosti Netflix. A pokud se díváte na určité žánry filmů, tak pravděpodobně vám budou nabízeny zase podobné žánry, které vás baví, na které se díváte. No a samozřejmě v neposlední řadě ChatGPT, Gemini, Copilot, o kterých dneska bude určitě ještě dost řeči. Říkal jsem, že vám ještě trošičku představím svoji asistentku, která se představovala na začátek. Protože to je poměrně důležité, jak mám vlastně chápat umělou inteligenci. A v tomhle případě si myslím, že opravdu jako svého asistenta, svou asistentku, která vám kdykoliv ráda pomůže. Jaká vlastně je? Za mě je určitě velmi pracovitá. A to z pohledu toho, že kdykoliv se na cokoliv zeptáte, ať už ten výstup má být krátký, dlouhý, tak vám vždycky ráda pomůže. Je extrémně rychlá. A to opravdu. Protože to není jako když máte opravdu svoji reálnou asistentku a řeknete, ať vám něco vyhledá, kde musí do knihovny, kde musí třeba na vyhledávač Google a hledat něco dlouhosáhle. Ale tady v tomhle případě stačí zadat prompt a ve pár vteřinách dostanete okamžitě zpětnou vazbu. Samozřejmě, nemusí to být výstup, který vám úplně vyhovuje, a tak se můžete zeptat jinak. Případně se můžete zeptat jiné umělé inteligence, ale bude vždycky extrémně rychlá. Jazykově zdatná. Ať si zeptáte na jakýkoliv jazyk, dá vám zpětnou vazbu. Dokonce umí i klingonštinu, pokud byste chtěli. A pokud byste nechtěli ani jakýkoliv známý jazyk, dokáže vám vymyslet i svůj vlastní jazyk.
Omezeně kompetentní a trochu natvrdla. Ano, umělá inteligence dělá někdy chyby a interpretuje jako, že to je správně. Proto je důležité umělou inteligenci kontrolovat. Ať už jakýkoliv výstup vypíše, tak vždycky se podívat, co opravdu vypsala, a případně kontrolovat. Pokud si nejste jistí, podívejte se na další zdroje a ověřte si, že to, co napsala, je správné, protože opravdu někdy trošku halucinuje a píše nesmysly. Ale pojďme se podívat na to, proč jsme dneska tady. Na generování a úpravu textu v rámci umělé inteligence. Pro začátek a určitě se sluší říct, že v současné době jsou takové tři velký hráči umělé inteligence. V první řadě je to Copilot od společnosti Microsoft, takže pokud ve škole máte služby Office 365, využíváte, máte Copilota zdarma, máte účet do Microsoftu, můžete ho určitě klidně využívat. Stejně tak ChatGPT. Ten v tom případě vyžaduje registraci, ale pokud se zaregistrujete ve verzi 3.5, je zdarma, takže kdykoliv můžete využívat. A v neposlední řadě, pokud používáte Google Workspace ve škole, tak můžete využívat umělou inteligenci od Google, a to zvanou Gemini. Do všech tří je nutná registrace, ať už v rámci školního účtu, kdy už to máte od školy, případně vaším soukromým e-mailem a v rámci ChatGPT. Důležitý, a o tom dneska budu určitě mluvit, je tady i věkové omezení, co se týká studentů, a na to se v neposlední řadě podíváme ještě v rámci právního pohledu a na konci dnešního webináře, kdy v rámci souhlasu zákonného zástupce a věkové omezení jsou určitá pravidla. Ale pojďme se podívat na umělou inteligenci a její generování. Já pro dnešní webinář budu pracovat v ChatGPT. Pokud ale máte Copilota, případně Gemini, můžete klidně pracovat i v něm. Přiznám se, že já používám všechny tři. A to z toho důvodu, že každá umí trošičku něco jiného. ChatGPT vyniká třeba svojí kreativní tvorbou textu a možností vytvořit si různý AI persony. Gemini zase dává informativní a přesné odpovědi, aktuální, umí být propojený například s analýzou Google dokumentů. A stejně tak Copilot, ten zase například doplňuje a pomáhá s kodem programátorům dobře, uvádí výborně zdroje a pěkně s nima pracuje. A tak proto, že já, když se na cokoliv ptám, využívám všechny tři a vyberu si samozřejmě pro mě tu nejzajímavější odpověď od té dané umělé inteligence. Pokud byste chtěli využívat ChatGPT, je potřeba se do ní registrovat. A včera proběhl novinky v ChatGPT a bylo přislíbeno a uvedeno, že GPT bude zveřejněno pro všechny zdarma ve verzi 4, ale to je do budoucna. Jestli to budoucno bude za týden, za 14 dní nebo za 2 měsíce, nevíme, budou to postupně uvolňovat pro jednotlivé oblasti a státy a možná my budeme jedni z prvních, tak budete si moct vyzkoušet GPT 4 v budoucnu a budete to mít zdarma i bez přihlášení. Ale v současné době to tak není, takže pokud byste chtěli dneska využívat ChatGPT, je potřeba se registrovat. Pokud se zaregistrujete v jednotlivých třech krocích, tak úvodní obrazovka vypadá zhruba tak, jak vidíte v rámci vašich obrazovek. V levém horním rohu vidíte nový chat, kdy můžete zakládat takzvaný nový prompt. Největší část obrazovky je obrazovka, kde budete mít jednotlivé výstupy. Ale to si ukážeme ještě v záhu. Co je důležité v rámci umělé inteligence a o čem dneska budu mluvit, a už jsem říkal slovíčko, je prompt. Protože pokud něco vyhledáváme, ať už je to v rámci různého zadávání promptu, tak právě budete dávat jednotlivé prompty do vyhledávacího pole. Je to něco podobného jako ve vyhledávači Google, akorát v tomhle případě se tomu říká promptový řádek a místo klíčových slov zadáváte jednotlivé prompty. Takže pokud budete si chtít najít, jak se ptát umělé inteligence nebo co zadat do promptového řádku, tak hledáte prompty. A kde ty prompty můžeme využít a jak je můžeme využít při naší profesi? Je to například příprava na hodiny, zkoušení nebo písemky, různé aktivity na hodiny. Pokud nechcete učit pořád stejně a chcete zaktivizovat vaše studenty a nepoužívat jenom frontální výuku, tak je to přesně pro vás. Protože si můžete to například do umělé inteligence se zeptat, ať vám vymyslí 10 různých aktivit na matematiku a například různé téma
jednoduché počty. On vám vymyslí třeba matematické PECSESO. Můžete se ho doptat, že máte 20 studentů, jaké na to máte mít pomůcky, máte na to tolik času a tak dále. Jsou to otázky, které můžete pokládat a on vám všechny ty aktivity vymyslí. Stejně tak můžete vyhledávat různé podrobnosti a přesné informace. Říká se v současné době, že klasické vyhledávače, jako je Google, Seznam, Bing a tak dále, zaniknou a už opravdu budeme mít jenom promptové řádky a budeme se ptát umělé inteligence, když nám nebude nabízet jednotlivé odkazy na stránky, ale už nám bude rovnou dávat ty informace, které ona tam vyhledá a bude se zdát pro ní nerelevantnější, tak aby nám byly co nejvíce k užitku. Stejně tak můžete vyhledávat různé zdroje a literaturu, zeptat se, kde byl například nějaký úryvek z knížky a on vám to dohledá. Jsou různé překlady a jazykové podpory, takže pokud jste například zapojený v rámci různé školy projektu Erasmus+, tak můžete využít právě umělou inteligenci. Jde vám jak kdykoliv, cokoliv přeložit do španělštiny, němčiny, angličtiny, francouzštiny a můžete komunikovat tímhle způsobem. Nebo například se můžete více rozvíjet v jazyce. Můžete se pomocí umělé inteligence učit anglicky. Když si můžete dodávat texty, můžete s ní komunikovat, ona vám za vás bude opravovat chyby. Různé převody jednotek a výpočty, takže pro matikáře, fyzikáře určitě velmi výhodné a stejně tak úkoly pro studenty. A nejenom úkoly, že mají něco spočítat, ale nějaký daleko zajímavější v podobě různých projektů, který za vás právě umělá inteligence vyřeší a bude to pro vás odrazový můstek, protože se můžete od toho odrazit a můžete si to dál upravit pak podle sebe. Ale pojďme se podívat, jak právě tyto prompty zadávat, jak s nima pracovat. První prompt, který bych vám chtěl ukázat a na kterém vysvětlit právě, jakým způsobem zadávat umělé inteligenci dotazy. Po levé straně vidíte vytvoř slovníček pojmů k tématu práce, výkon, energie ve fyzice. Na druhou stranu, v pravé straně, vidíte si učitel fyziky v 8. třídě, vytvoř slovníček pojmů k tématu práce, výkon, energie ve fyzice. Slovníček pojmů je určen pro žáky 8. třídy. Formát výstupu tabulka, v prvním sloupci bude pojem. Ve druhém sloupci bude jednoduchá definice, tabulka bude obsahovat maximálně 12 hlavních pojmů. Rozdíl v tomhle promptu už možná vidíte na první pohled. V tom prvním případě, když toto zadáte umělé inteligenci, tak ona neví, pro koho to bude vytvářet. Jestli to je pro studenty vysoké školy, jestli to je pro studenty střední školy, nebo je to pro prvňáky. Stejně tak neví, jak to chcete. Jestli to chcete do tabulky, jestli to chcete pod sebe, jestli to chcete vygenerovat tak, že to má být v souvětích a tak dále. Proto je důležitý vždycky umělé inteligenci co dát nejvíce pojmu, jak to má zpracovat. V tomhle případě opravdu se identifikovat, že jste učitel fyziky v 8. třídě. On už ví, kdo jste a pro koho to budete vytvářet. To vytvoř slovníček pojmů tématu práce, výkon, energie ve fyzice je stejné. A slovníček pojmu je určen právě pro koho? Pro žáky 8. třídě. Stejně tak můžete psát pro studenty gymnázia prvního ročníku, stejně tak můžete psát pro žáky prvního stupně. A jak to bude vypadat? To znamená, formát výstupu budu chtít do tabulky. V prvním sloupci bude pojem, ve druhém sloupci jednoduchá definice. Tabulka bude obsahovat maximálně 12 hlavních pojmů. A já vám ukážu, jakým způsobem právě umělá inteligence to vygeneruje. Kopíruji si daný prompt. A ještě jednou ukážu, jak vypadá právě prostředí v rámci ChatGPT. Tak, po levé straně je vždycky možnost začít nový prompt. Nový chat začínáte, kdykoliv použijete nějaký nový prompt. V tomhle případě budu chtít opravdu teď vytvořit něco ohledně práce, výkonu a energie, takže začnu nový prompt. Ve spodní části vidíte všechny prompty, které použijete. Takže všechny prompty, které postupně budete zadávat, se vám budou ukládat. Můžete se k ním kdykoliv vracet a klidně i 3 měsíce zpátky. V té větší části obrazovky nahoře vidíte, ve které verzi pracujete. V současné době je to verze 3.5, která je zdarma. Ale jak jsem říkal, do budoucna bude zprovozněna a uvolněna i verze 4 a 4.0, která je v současné době nejnovější model. Je nejrychlejší, nejdokonalejší, už umí spojovat, umí počítat a tak dále. Já budu pracovat ve verzi 3.5, tak abyste viděli, že pracuji opravdu ve verzi zdarma a mohli tak pracovat podobně. Zadám daný prompt do promptového řádku a pak stačí odentrovat. ChatGPT chvilku bude přemýšlet a ta chvilka je opravdu minimální. A vidíte, že už mi dává daný výstup. Chtěl jsem do tabulky, mám danou tabulku. Tou tabulku můžu dále pracovat. Je to tabulka, kterou můžu například teď pomocí ikonky skopírovat. Skopírovat si do Wordu. Ve Wordu si ji můžu vytisknout
a teď ji můžu rozstřihat a do dvojic můžu dát, aby spojovaly jednotlivý dvojice. Stejně tak to můžu udělat i digitálně. Můžu si to předat na interaktivní tabuli a pomocí různé aplikace studenti můžou chodit k tabuli a přidávat jednotlivé dvojice k sobě. Můžu to exportovat do Google formulářů a zároveň můžu udělat jednoduchou spojovačku a například test na to. To už pak záleží na vás, jaký bude vypadat výstup. Pro vás je důležitý, že vám umělá inteligence tímhle způsobem pomohla a vygenerovala daný prompt. Další piktogramy, které tady vidíte a pod tím jednotlivým výstupem, je, že umělá inteligence umí i přečíst cokoliv nahlas. Takže pokud se s ním budete bavit například v angličtině a budete chtít něco interpretovat, tak můžete i tím studentům předávat právě tak, aby slyšeli mluvenou angličtinu. Můžete si to nechat vygenerovat znova a důležitý je říct, že umělá inteligence nikdy nevytvoří stejnou věc dvakrát. To znamená, že pokud bych dal vygenerovat znova, budou tam určitě někde nějaké změny. Můžete dát zpětnou vazbu, to znamená, pokud by se vám nelíbilo to, co vám interpretoval, tak umělá inteligence se na základě toho, co zadáváte, i učí, i v rámci té zpětné vazby. Takže můžete dát tímhle způsobem zpětnou vazbu. Ale vrátím se zpátky ke své prezentaci a pojďme se podívat na další snímek. 5 kroků, jak se ptát. To, co jsem říkal v předchozí, opravdu platí. Důležitý je, kdo to vytváří, co chcete vytvořit, a potom otázky, které můžete použít na základě jednu z nich, ať už kde to chcete použít, proč to chcete použít, anebo jak to má vypadat, co se týká výstupu. Takže tohle je 5 takových základních kroků, jak se ptát a doupravit to tímhle způsobem. Další věc, která je důležitá, umělé inteligenci, nebát se s ním komunikovat. Je to přeci jenom, jak jsem říkal, asistentka. Pokud ti zadáte například prompt, jsi učitel biologie na střední škole, vysvětli mi jako 5letému, co je to mitochondrie. Určitě máte nějaký pojem ve své aprobaci, kde se může vám zdát, že děti ho špatně chápou, že je složitý na vysvětlení. Umělá inteligence vám s tímhle může pomoct. Může vám dát zpětnou vazbu a převést vám to pro malé děti do pohádky. Může vám dát zpětnou vazbu v tom, jak to právě vysvětlit dětem co nejjednodušeji. Pokud ten prompt zadáte, on vám dá zpětnou vazbu. A nebojte se s ním komunikovat dál. Stejně tak jako s asistentkou, která by se vás normálně ptala, ale tady se vás umělá inteligence ptát nebude. Ona vám dá jenom výstup. A potom už je na vás, abyste jí přidali to, že se jí doptáte dál. Nyní mi to vysvětlí o něco podrobněji, následně uveď 2 příklady pro lepší pochopení. Prostě přidat jí další věci. Pokud se vám nebudou líbit, můžete se zeptat znova. Přidej mi další příklady. A nebo přidej mi ty příklady, které si řekla, byly jsou fajn, ale zkus mi je víc říct podrobněji, anebo uvést přímo z praxe. Takže nebát se u umělé inteligence doptat a komunikovat s ní dál. Důležitý je, že používat pořád jedno vlákno. To znamená, že pokud bych teď chtěl využít ten prompt, který vám ukazuju a můžu znova ukázat, skopíruju si a zase využiju, tak teď jsem se ho ptal na fyziku a pokud se ho budu chtít ptát na biologii, případně druhého předmětu z mé aprobace, opět vytvořit nový chat. A to z toho důvodu, že kdybyste se ptali po tam ten daný chat, tak po nějaké určité době ona začne halucinovat. Ona si opravdu udržuje to jednotlivé vlákno, na co se ptáte. Je to stejně podobné, jako pokud byste se bavili s kolegou a teď v uvozovkách nebo se studentem a takové to známé čení, že mluví 5. přes 9. To znamená, že v rámci jedné věty například se baví ke dvou tématům, tak stejně je to umělé inteligence. Ona potřebuje určitou souvislost. Tudíž, pokud se chcete ptát znova, je opravdu použít nový chat, nové vlákno. A vidíte teď na obrazovce už zpětnou vazbu. V tomhle případě jsme se ptali opravdu jako vysvětlím jako 5letému, co je to mitochondrie. A máte zpětnou vazbu, že jsou to malé továrny uvnitř tvojí těle buňky, mají speciální práci, vyrábějí energii a to už je daleko pochopitelnější například pro studenty, ať už druhého stupně, případně prvního stupně. Další prompty, které můžete v rámci umělé inteligence využít. Jsi učitel češtiny pro 9. třídu na základní škole. Vytvoř mi test s možnostmi ABCD na téma Karel Čapek a Milan Kundera. Vždy pouze jedna odpověď správně. Vytvoř 10 otázek. Pod otázkami uveď klíč správných odpovědí ve formátu 1D, 2C a tak dále. Věc, která nám zase může pomoci. Protože za nás vygeneruje test, na kterým bychom přemýšleli další dobu. Možná máme vytvořený testy, které už má používáme řadu let, ale můžeme je tímhle způsobem jednoduše obnovit. Stejně tak prompt, jsi učitel angličtiny na střední škole, který učí 3. ročník, vytvoř cvičení na podmínkové věty. Studenti vždy uvidí větu, ve které bude vynechané sloveso. Namísto slova bude zapsáno toto,
zatím bude zapsáno sloveso v infinitivu v úvozovkách. Vymysli celkem 5 příkladů, pod příklady uveď klíč správných odpovědí. Pro angličtináře, němčináře, případně češtináře úplně ideální. Na snímku vidíte, jak například vypadá už daný výstup. Vytvoří vám opravdu v rámci toho cvičení podmínkové věty a tak, jak jsem zadal, mi vytvoří a pod samozřejmě ten daný prompt i klíč správných odpovědí. A připomínám, co je důležité. Důležité je teď i překontrolovat, jestli je to správně. Já se přiznám, nejsem angličtinář, a takže v tuhle chvíli nejsem schopen rozeznat, jestli je to správně, ale pokud vás tady někdo je, tak možná vidí, že takhle by to možná nepoužil. Ale nevadí. Tohle je zase opravdu odrazový můstek. Z pohledu toho, že pro vás, pokud například druhá, třetí otázka je špatně, můžete si nechat vygenerovat další a už si je spojíte dohromady. Případně mu upřesníte dané umělé inteligenci, že chcete použít to samé, co vygeneroval, ale druhou otázku zaměnit za něco jiného a on to za vás udělá. A potom už stačí skopírovat, vložit do Wordu a máte připravené cvičení pro studenty na další hodinu. Další prompty, které můžete využít, a to je například, že jste učitel fyziky pro 8. roční na základní škole a vytvoř podrobný výukový plán v Markdownu pro téma práce, výkon, energie. Prioritizuj interaktivní studijní aktivity. Možná vás zarazilo slovíčko Markdown. Markdown je určitý styl výstupu, ve kterým umělá inteligence může právě ten výstup vytvořit. Těch výstupů může být celá řada. Můžete to chtít do myšlenkové mapy, pokud to chcete například do obrázku. Můžete to chtít do různého kódu v rámci informatiky, ať už je to HTML, ať už je to Python. Můžete to chtít do podoby nějakého stylu. Takže nebojte se využít různé styly pro generování různých promptů. Jak vypadá například Markdown? Myslím si, že určitě až uvidíte, jakým způsobem to vygeneruje, tak to určitě poznáte. A já jenom najdu daný prompt. Kopíruji. Založím si nový chat. A vložím. Teď už vidíte, jak vypadá Markdown. Je to strukturovaný jenom dokument. Jsou tady definované nadpisy, jsou tady definované odrážky. A to je přesně prompt, který vám může pomoci. Já ho využívám. Mám určitý nějaké dané téma. A například vím, že 4 vyučovací hodiny se budou věnovat grafice, tak se zeptám, co všechno v těch 4 hodinách bych měl studentům říci o dané grafice. A on mi zase dá nějaký základ, který si můžu vzít, poupravit a budu vědět, co například budu dělat první hodinu, druhou hodinu, třetí hodinu a čtvrtou hodinu. Budu mít krásně rozdělené učivo. Stejně tak na začátku školního roku děláme tematické plány, tak si můžu nechat rozvrhnout pro každou tu část, kolik se tomu budu věnovat hodin a můžu si právě umělou inteligencí krásně pomoci, protože mi dá tu zpětnou vazbu, kterou si jenom můžu vzít, skopírovat a je to přesně ta administrativa v úvozovkách, kterou děláme na začátku školního roku, kde nám může pomoct. Můžu si tak obnovit staré věci, které jsem doteď používal a můžu se podívat, co je nového. A jak to trošičku změnit, jak změnit ten způsob, aby to studenty více bavilo, abych používal různé další prvky, které můžu studenty zaujmout. Prompt, o kterým jsem mluvil na začátku, kde právě můžu zaktivizovat studenty, je například, že jste učitel matematiky na nižším stupni a vymyslí mi 10 nápadů pro zábavné interaktivní výukové aktivity pro studenty v hodinách matematiky. Prioritizuj originální a neohrané aktivity, nápady uveď v budech. Další prompt, který můžete využít a právě změnit trošičku a zaktivizovat studenty v rámci výuky. Pokud bych tohle chtěl vymýšlet, tak určitě mi to nezabere v vozovkách 10 vteřin jako umělé inteligenci. Já samozřejmě nemusím použít zase všechny aktivity, ale vyberu si ta, která mě zaujme. Může to být matematický filmový festival. Připravte si seznam filmů, které obsahují matematické prvky a uspořádejte filmový festival v hodině. Je to jenom základ, co vám dala umělá inteligence. A teď je zase ten bod, kdy jsem říkal, stačí upřesnit. Vyberu si bod číslo 5 a řeknu, ať mi dá tipy na různé filmy, kde bych je mohl použít. A on mi dá zpětnou vazbu a napíše mi ty tipy na tady dané filmy. Stejně jak to může být matematický výstupný projekt. A zase to můžu doptat, že mám 20 studentů, mám na to 30 minut, co na to všechno budu potřebovat. Ať mi napíše tu organizaci, ať mi vymýšlí v rámci toho i otázky, na co se ptát a tak dále. To všechno vám umělá inteligence pak může dát v rámci zpětné vazby. A další prompty, které můžete využít. Ať už je to, prosím, shrňte Moby Dicka do mé nadcházející zprávy o knize. Případně složení písně, která by měla obsahovat soupeření mesli obsluhou textilního stroje a ručním tkalcem,
Měla by obsahovat vtipné vtipy, které se rýmují, připojte k ním a klavírní akordy, které se k ní hodí. A místo soupeření mezi obsluhou textního stroje a ručním kalcem, tam můžete doplnit svoje věci. A můžete si složit tímhle způsobem píseň a potom v rámci hudební výchovy zahrát. Pošlete e-mail žádostí o rychlejší jednání. Umělá inteligence za vás může psát e-maily. Pokud si dostanete e-mail, můžete ho vzít, skopírovat, do umělé inteligence napsat, odpověz mi na tento e-mail, ale pozor na jednu věc, GDPR. Umělé inteligenci nikdy nezadávejte v rámci souvislosti GDPR, ať už je to rodné číslo, ať už jsou to telefonní čísla, jména, příjmení a tak dále. Snažte se používat jiné vymyšlená. Nicméně, pokud tohle napíšete, umělá inteligence vám odpoví na ten daný e-mail. Vy ho můžete vzít, skopírovat, poupravit si a máte jednoduchou práci. Stejně tak Google, který bude představovat novinky pravděpodobně zítra, myslím, že už něco podobného připraví i v rámci svých služeb. Napište báseň ve stylu Roberta Frosta pro úvodní hodinu fyziky na vysoké škole. Máte nějaký téma, který chcete zaujmout studenty na začátku, nechte si napsat báseň a můžete z toho rozeznávat, o čem bude další téma se studenty. Napište malý příběh o Markusovi a Katrině, dvou osobách, které jsou nechvalně známé tím, že chodí pozdě. A doplňte si tam jména studentů, který vám chodí pravidelně na vaši hodinu pozdě. A místo toho, aby jsme nějakým způsobem kárali, můžeme napsat o nich malý příběh a tím je možná zaujmeme a dáme zpětnou vazbu, že už možná to dělat například nebudou a budou chodit do další hodin včas. Ale také nemusí samozřejmě. Takže to jsou další prompty, které můžete využít. Ještě několik promptů. Říkal jsem, že vám může pomoct v rámci administrativy. Pokud jste třídní učitel, tak vám může například pomoct tom, že vám vygeneruje přátelský e-mail, který zve rodiči žáků na společné třídní schůzky triády, které se budou konat například v listopadu v naší třídě a termín schůzek naleznete na webu naší třídy. Můžete napsat témata, které se ty třídní budou schůzky týkat a od vám napíše jednoduchý e-mail, který zase můžete vzít a poslat rodičům, samozřejmě po dané úpravě. A například může vypadat tímto způsobem. Nevím, jak to máte u vás na škole, ale u nás se zatím slovní hodnocení nepíšou. Pokud u vás ano, tak umělá inteligence vám s tímhle může pomoct. Mám kolegu, který právě slovní hodnocení píše a je to část roku, která mu zabere nejvíc času, protože napsat slovní hodnocení pro 20 studentů opravdu nějaký čas zabere. Umělá inteligence v současné dobu mu s tím pomáhá. Protože stačí napsat prompt, chci empatický učitel matematiky, napiš závěrečné slovní hodnocení pro žáky 9. třídy v matematice tak, aby odpovídalo zásadám respektující komunikace. Píš ve druhé osobě jednotného čísla, Tomáš 15 let umí dobře upravovat výrazy, zvládá rovnice o dvou neznámých, je pečlivý, vždy si vybírá jen lehčí úlohy, potřebuje podpoři v odvaze zkoušet věci i mimo jeho komfortní zónu. A ten výstup může vypadat následně. Zase připomenu, pozor na GDPR. Samozřejmě, pokud bych toto zadával, napsal, nemluvil bych o Tomášovi, stejně tak 15-14 let bych mohl nějakým způsobem zaměnit. Ale zase máte základ, který můžete vzít. A on vám napíše ty věci kolem. Samozřejmě, vy to doupravíte podle svého a můžete poslat Tomášovi rodičům. A umělá inteligence vám ušetří čas napsaním právě těch věcí, které potřebujete kolem. Co je také zajímavé, je, že můžete umělou inteligenci dostat do určité role. V tomhle případě budeme spolu hrát hru na role. Ty jsi císař Karel IV., já jsem reportér. Budu se tě ptát na otázky a ty mi na ně budeš odpovídat tak, jako bys byl Karel IV., včetně přizpůsobení slohu a jazyka. Začni svým stručným představením a potom vždy počkej na moji otázku. Tohle je příklad, který můžete například využít v hodině dějepisu. Chcete se studentami si něco říct o Karlu IV. A proč se nezeptat právě Karla IV., protože umělou inteligenci tímhle způsobem můžete přepnout a ona bude odpovídat opravdu jako Karel IV. Potom studenti můžou klást otázky. A vy samozřejmě kontrolujete, jestli na to, co se ptají, má vůbec smysl
a jestli se můžou vůbec ptát na to tahle Karla IV. Pokud ano, můžete tu otázku zadat a Karel IV. Odpoví. A zase můžete nechat studenty říct, jestli je to pravda to, co odpověděl, anebo naopak je to nějaký výmysl. Protože vy jste tam učitelé, máte nastudovaný dějepis a víte o Karlu IV. Více, takže tímhle způsobem můžete krásně komunikovat a udělat takovéhle jednoduché cvičení. A nemusí to být Karel IV. Může to být role, kdy můžete mluvit s různým spisovatelem, ať už je to Alois Jirásek například. Můžete mluvit s různým vědcem, to například můžete se přepnout do role Einsteina a povídat si o něm o teorii relativity. Na minulých webinářích se mě ptali, jestli si může někdo povídat i se svým mazlíčkem, nějakým zvířetem, a vyzkoušeli jsme, a ano, můžete se přepnout i do role kočky a povídat si respektive s kočkou. Takže pokud budete v rámci biologie chtít něco zjistit o různých živočichů, tak si můžete tímhle způsobem pomoct a přepnout. A je to určitě zajímavý cvičení, protože studenti se musí ptát na otázky, které mají smysl, a ono zase samozřejmě umělá inteligence tímhle způsobem může odpovídat a vy děláte jenom prostředníka. Takže tohle je zajímavý příklad, jak můžete využít právě umělou inteligenci i při hodině. Ukázka, jakým způsobem to může vypadat, pokud si povídáte opravdu s Karlem IV. A můžete se ho ptát opravdu na cokoliv. Ať už jaké bylo jeho dětství, koho měl za manželku, na jakým jezdil koni, jak se ten kůň jmenoval a tak dále. Poslední prompt, který vám dneska ukážu, tak je vytvoř tabulku o dvou sloupcích. V pravém sloupci bude v každém řádku jedno české přísloví, v levém sloupci popiš přísloví pouze s použitím 5 emotikonů, použij tato přísloví, jablko nepadá daleko od stromu a tak dále. Věc, kterou možná používáte a kterou znáte. A umělá inteligence s tím nemá problém, protože vám během několika vteřin vytvoří a vygeneruje právě emotikony a ty dané česká přísloví. Nemusí to být česká přísloví, můžete do toho zakódovat různé filmy, můžete do toho zakódovat knihy, autory, spisovatele, vědce, to už záleží na vás. A umělá inteligence vám právě zakóduje do těch jednotlivých emotikonů, kde studenti můžou hádat, o co pravděpodobně jde. Ať už je toto dané téma v rámci spisovatelů nebo českých přísloví. Takže na to právě umělou inteligenci můžete také využít. Na začátku, než jsem ukazoval prompty, jsem mluvil, že existují tři umělé inteligence a takový velký hráči, ať už je to Copilot, ať už je to ChatGPT, anebo Gemini od Google, ale samozřejmě existují i další alternativy. Další alternativy v podobě různých aplikací, kde není ani potřeba se přihlásit, jako například Codebreaker, kde se vám otevře stránka, kde bez jakékoliv registrace, bez čehokoliv můžete kliknout, zeptat se na jakýkoliv dotaz a umělá inteligence vám v tomhle případě pomůže. Takže pokud budete chtít vyzkoušet ze studenty, aniž by se registrovali, protože k ním nemáte přístup, tak můžete využít jednu z alternativ, kterou vidíte na dané prezentaci. Pojďme na další část. V úvodu jsem říkal, že se podíváme také na generování obrázku, protože generování obrázku nám při výuce může také pomoct. Pro začátek něco o generování. Generování je tady samozřejmě s umělou inteligencí také nějakou dobu a postupně stejně jako umělá inteligence se vyvíjela, tak se vyvíjela i generování obrázku. Vidíte tady verzi 1 až po verzi 5.2, kdy vidíte poměrně markantní rozdíl, co se týká generování obrázku. Jsou tady jaký přidaný dva obrázky, které na první pohled vypadají věrohodně. Ať už je to prostřední obrázek, kde vidíte Donalda Trumpa sedící modlící se v kapli, ale na první pohled se zdá, že je všechno v pořádku. Když se podíváte trošku blíže a budete si všímat například prstů na rukou, tak zjistíte, že ta osoba má 6 prstů. To je například věc, která umělá inteligence moc dobře neumí, a to je generování prstů a vůbec postavení rukou. Stejně tak, co proběhlo médii a sociálními sítěmi, papež v zimním kabátě, ale je to všechno deepfake. Je to jedno z rizik, který umělá inteligence v současné době přináší, a to, že už to, co generuje, ať už je to v podobě obrázků, videa, generování hlasu, nedej bože, že je to i spojený s pohledem toho, že v rámci určitých osob to vypadá jako, že to mluví oni, ale je to jenom deepfake. To znamená, je to něco, co vytvořila umělá inteligence a někdo to vydává za to, že je to pravda. Na druhou stranu, já vám chci ukázat, jak nám to může pomoct právě při výuce. Microsoft Copilot Designer je aplikace, která umí generovat obrázky v současné době zdarma.
A samozřejmě existují i další alternativy, o kterých budu mluvit, ale tady vidíte obrázky, které si můžete nechat vygenerovat. Kde je můžu využít při výuce, může být například při hodině dějepisu, kdy budu chtít obrázky z druhé světové války, ať už určitých postav nebo například z příběhů z válečné zóny. Stejně tak učím anglický jazyk a v minulé hodině jsme probírali slovíčka. A já budu těch slovíčka chtít zopakovat například u studentů čtvrtého ročníku na prvním stupni, tak si nechám vygenerovat obrázky, kde budou přesně ty dané objekty na ty daná slovíčka. Případně pokud učíte občanskou výchovu, tak se můžeme bavit o různých událostech, ať už jsou to události v rámci různých krizových situací. A přesně tyhle obrázky nechcete hledat na internetu, anebo případně nemůžete najít, tak si je můžete vygenerovat umělou inteligencí. Přesně podle toho, co budete chtít vy. Co se přesně na tom obrázku má zobrazit, jak ten obrázek má vypadat, co má vyjadřovat, v jaký má být prostředí, jestli ve městě, například při dopravní výchově, jak má vypadat ta křižovatka, co tam má být za značky, co tam má být za situaci. Jen mu prostě zadáte ty správná klíčová slova v uceleným pohledu, ten správný prompt a ona vám přesně vygeneruje ten daný obrázek. Vygeneruje vám rovnou 4 a vy si z nich můžete vybrat, pokud se vám nějaký nebude líbit, ale necháte si vygenerovat další. Na to je nejlepší v současné době služba Microsoft Copilot Designer. Pokud teda máte účet v rámci školy, v rámci služby Office 365 a máte to k dispozici zdarma, pokud ten účet nemáte, můžete si ho vytvořit pomocí účtu Microsoft, případně využít jednu z alternativ, které ukážu hned za chvíli. Co je potřeba, je nutná registrace, to znamená, že se musíte přihlásit do této služby. Je tady věkové omezení 13+, případně se souhlasem zákonného zástupce, pokud byste to chtěli využívat se studenty. Pokud to budete chtít využívat vy, můžete samozřejmě kdykoliv. Potom může vygenerování vypadat tímhle způsobem. Je možné generovat v českém i v anglickém jazyce, to už záleží na vás, ale umělá inteligence umí pracovat s českým jazykem, takže může ten obrázek vypadat v češtině. Důležitá věc pro vás, zadat ho co nejpodrobněji. Co opravdu tam chcete na tom obrázku, aby tam bylo? To znamená, jak jsem říkal, v rámci dopravní výchovy, chcete, aby to bylo ve městě, bude tam křižovatka, jak ta křižovatka bude vypadat, bude tam auto, bude tam cyklista například, chodec a tak dále. To všechno tam uvést na pravou míru, tak, aby umělá inteligence se to snažila vygenerovat co nejvěrohodněji. Pokud tam budete chtít nějaké přesné názvy, v tomhle případě například triko na fotbalistovi ze Selesní, tak je potřeba je dát do uvozovek, případně apostrofů, a potom umělá inteligence napíše přesně ten název, který jste zadali. V rámci této možnosti existují i různé alternativy. Ať už je to Cranion, ať už je to DALL-E, ať už je to Dream, Stability a tak dále. Takže stačí jenom kliknout na určitou alternativu a můžete se podívat a zase stejným způsobem nechat si vygenerovat daný obrázek, to případně zadat prompt. V rámci Gemini nebo Copilotu stačí kliknout. A v tomhle případě nejjednodušší cesta, jak se dostat na Copilota, je dát bing.com, zadat Copilota a dostanete se do vyhledávače. Potom už stačí zadat prompt v rámci toho obrázku, například vygeneruj mi obrázek a umělá inteligence už vám vygeneruje ten daný obrázek. Důležitá zmínka ještě na základě generování obrázků. Máte určitý budget na den. Není to, že můžete vygenerovat 100 obrázků denně, ale máte určitý budget v podobě bodů, který se vám postupně ubírají, takže můžete mít například 30, 40, to znamená jeden bod, jeden daný obrázek. Pojďme se podívat na právní pohled. Jak to vypadá z pohledu školy? Důležitý je, a to už jsem částečně říkal, je číst podmínky užití jednotlivých aplikací. To znamená, pokud se studenty budete používat jakoukoliv aplikací, dobrý je si přečíst podmínky. To znamená, jestli můžete využívat se studenty případně jakého věku a jaký jsou právní podmínky. Dávat pozor na osobní údaje, opravdu nepředávat, ať už je to jméno, příjmení, případně rodná čísla, telefonní čísla, ať už své nebo jakýkoliv cizí. 13+ se souhlasem zákonného zástupce, 18+ užití bez omezení. Vy ale většinou možná pracujete na základní škole, takže 18+ už se vás nějakým způsobem netýká. Jaký je doporučení? Pokud máte určitý omezení, v tom případě, že žáci ještě nedosáhli věku 13 let, pracujte skupinově. To znamená, pedagog ovládá aplikaci, žáci kladou dotazy. Ten například příklad, jak jsem říkal, uvedení do osoby Karla IV., kdy opravdu žáci můžou klást otázky, a potom je zadáváte
a dostáváte zpětnou vazbu od umělé inteligence. Případně, pokud pracují studenti na tabletech, můžete za ně odklikat ty jednotlivé prompty po kontrole, co tam opravdu zadávají. Stejně tak žáci dosáhli věku 13 let, pak získat souhlas zákonných zástupců. Není-li to možné, v tom případě pracujte skupinově. Další věc, kterou je potřeba zmínit, komu patří vygenerovaný obsah. Pokud pracujete s umělou inteligencí, ať už si necháte generovat obsah v rámci promptu, případně obsah v rámci generování obrázků, tak komu ten obsah náleží? Obsah patří uživateli aplikace. Ten je vždy povinen uvést, že obsah byl prostřednictvím aplikace a není dovolené ho vydávat ten obsah za své vlastní autorské dílo. Stejně tak provozovatelé se říkají jakékoliv odpovědnosti za vytvořený obsah. Každý uživatel by si měl výstup před publikováním zkontrolovat. Jak to chápat? Pokud opravdu necháte si něco vygenerovat, nemyslí se tím, že si vydecháte vygenerovat přípravu a měli byste jít a říct studentům, tahle příprava je vygenerovaná umělou inteligencí. Ale pokud to budete dávat někam dál, někam na webové stránky vaší školy a budete tam mít text, který jste generovali a je to vysloveně výstup od umělé inteligence, mělo by to být uvedené. Stejně tak, pokud se říkají jakékoliv odpovědnosti za vytvořený obsah, je to věc, o které jsem mluvil. Důležitý je po umělé inteligenci kontrolovat. Zkontrolovat, co opravdu vydala, protože někdy říká trošičku nesmysly. Doporučení pro využívání umělé inteligence na JSIL a SIL. V rámci NPI bylo vytvořený několik postrů, ať už to bylo pro žáky, pro učitele, pro studenty, pro vedení školy. A co je důležitý, AI už s námi zůstane. Opravdu umělá inteligence už tady s námi bude a bude tady celou dobu. Takže je potřeba s ní začít, neurčitě ji neignorovat, neobcházet, ale zjistit, kde mi může pomoci. AI vám pomůže efektivněji se učit. Určitě, ušetří vám spoustu času. Mě pomáhá v tom, že já jsem dělal přípravy. Dělal jsem je dlouze a připravoval jsem se, teď mi zkrátí ten čas. A ten čas můžu věnovat dalším činnostem. Můžu zdokonalovat ty příklady, můžu se věnovat jiným činnostem, třeba vzdělávání, který potřebuji v rámci své profese a tak dále. Posilujte svoji gramotnosti v oblasti AI. Dnešním webinářem to určitě pro vás nekončí. A hlavně umělá inteligence se vyvíjí. Včera, jak jsem říkal, byla konference umělé inteligenci, kde představili novinky a jsou tam další a další. Umělá inteligence už umí komunikovat to, že na ní stačí označit nějaký obrázek a můžete se zeptat, co na tom obrázku je. Případně dál to rozvést a tak dále. Takže ta umělá inteligence se bude rozvíjet a pro vás je teď důležitý pokračovat s tím. To znamená podívat se na další zdroje a vzdělávat se v podobě umělé inteligence. Usilujte o odpovědnost za výstupy. Kontrolujte opravdu, co umělá inteligence vydává, přečtěte si a potom to posílejte, případně dbál. Bejte na své soukromí, jak už jsem říkal několikrát, pozor na GDPR. Zapojte se o rozhodování o AI ve škole. Pokud jste ještě ve umělé inteligenci ve škole nezačali, teď už je určitě vhodná doba. A od září začít ve škole. Až už například tím, že vytvoříte pravidla, jak ji využívat. Z pohledu toho, jak ji budou využívat učitelé, anebo případně, jak ji budete využívat ze studenti. Protože pravděpodobně studenti už umělou inteligenci používají. A určitě ji používají i z pohledu toho, že možná úkoly, které zadáváte, anebo práce, které zadáváte do současné doby, už možná neodezdávají studenti, ale umělá inteligence. A je důležité vytvořit pravidla. Kdy můžou, kdy nemůžou a jak ji používat. Je potřeba stejně jako studenty učíme o tom, jak dělat algebraické výrazy, tak je naučit, jak mají použít umělou inteligenci. Jak by jim mohla pomoct ve vzdělání, například i třeba tvoření v těch úkolech, ale ne o tom, jakým způsobem vytvořit ten úkol, jenomže zadá to řešení a ona ho skopíruje a vloží. Ale jak spíše může to dál využít tomu, jak se to lépe naučit. Využívejte AI pro svůj prospěch. A to znamená, a je to hlavně pro žáky v tomhle případě, aby právě se naučili, jak tu umělou inteligenci používat, jak je to může dál rozšiřovat, jak jim to může ušetřit čas, kterým se můžou věnovat jiným činnostem. Takže tohle jsou základní věci. Další posty ke stažení najdete na zdroji, který máte uvedený pod daným postrem. A pojďme se podívat na poslední část, a to jsou zdroje informací. Protože pro vás to dneska nekončí a je důležitý se vzdělávat dál a dál, a kde můžete najít zajímavé informace o umělé inteligenci. První web, který určitě stojí za zmínku, je revize.edu.cz AI, kde právě najdete ucelený web o umělé inteligenci od Národního pedagogického institutu. Stejně tak už jsem tady několikrát zmiňoval AIdetem.cz, web, který tady byl jeden z prvních o umělé inteligenci, a právě dětem a nám učitelům. Jak to využít při výuce? Co
jsou tam metodické materiály do různých předmětů, které můžete využít v rámci digitálních kompetencí, při hodinách v rámci umělé inteligence, takže určitě se podívejte. Stejně tak průvodce GPT pro učitele. Já jsem tady dneska ukazoval několik promptů. A tohle je přesně web, kde můžete se podívat na další prompty. gptveškole.cz, kde jsou určité kategorie rozdělené podle jednotlivých předmětů. A stačí kliknout a zjistíte ten daný prompt, jakým způsobem se zadá, jak vypadá výstup a můžete ho použít. Je tam možnost, jsou tam i někde vytrénované modely, a že jste například i vedení školy, aby vám vymyslelo nějakou strukturu, například s prací inventarizace a tak dále. To všechno tam najdete, takže určitě tenhle web doporučuji. Stejně tak metodické materiály, AI-dětem.cz v rámci metodik, William Emery Wheater, expedice.roboti.gg, interaktivní příběh pro pochopení umělé inteligence. Je to věc, kterou studentům, když řeknete, co to je umělá inteligence, pravděpodobně zpětnou vazbu od studentů úplně nedostanete tak, jak byste chtěli. A tohle je právě krásný příběh, interaktivní, kdy v rámci suplované hodiny můžete se studenty jít na počítači a můžou si ho projít, aby lépe pochopili, jak vůbec ta umělá inteligence pracuje. Že to není nějaká postava, která něco rozhoduje, ale že to je opravdu chytrý algoritmus, který je sestavený člověkem a generuje ať už texty, videa, obrázky a tak dále. Umělá inteligence do škol, AI do škol, které je web v rámci rozcestníků ke kurzům a různým materiálům. eBezpečí.cz, tam samozřejmě web, který je v rámci bezpečnosti a konkrétně i v rámci umělé inteligence. Web učím se s AI, kde jsou typy z praxe, návody a je tam Sciobot, takže pokud byste chtěli například udělat přípravu na hodinu, tak v tomhle případě určitě doporučuji Sciobota, protože tam dostanete krásnou zpětnou vazbu. Dva inspirující weby, a v tomhle případě tybrdio.cz od Pavla Hodála, který se umělou inteligencí zabývá. A zabývá se jí z pohledu toho, jak ji využívat při hodině. Jak využívat ty obrázky při například při anglickém jazyce, kdy můžete překládat různé pohádky a vytvářet postry na filmy a převádět například Kráská zvíře do anglického jazyka a umět se ptát. Stejně tak, jak to využívat při dopravní výchově, při občanské výchově a tak dále. To právě najdete na stránce tybrdio.cz. Další web, nástěnky Václava Maniny, které jsou formou Padletu. Já se zkusím překliknout a konkrétně v tomhle případě umělé inteligence. A tady najdete rozcestník. Najdete rozcestník, kdy například začít. Můžete si tady najít různé portály, metodiky, doporučení, podívat se z pohledu legislativy, inspirace a reakce pro učitele, pro děti, pro rodiče, bezpečnosti a rizika. Takže všechny ucelené odkazy a další zdroje, se kterými můžete čerpat a podívat se k umělé inteligenci. Stejně tak, pokud rádi posloucháte podcasty, ať už pokud jedete do školy autem nebo jakýmkoliv dopravním prostředkem, případně jdete pěšky, a nebo rádi před spaním, tak si můžete pustit. Je tam několik podcastů právě věnovaný umělé inteligenci. Ale ne z pohledu toho, kde jsou zdroje, ale opravdu například v rámci těch rizik. A jak s tím pracovat s dětmi a tak dále. No a v neposlední řadě důležitý web FAQ o AI, kde najdete nejčastější dotazy o umělé inteligenci a například i ty, které tady dneska nezazněly. Například jak předcházet podvádění a plagiátorství žáků. Protože to vás určitě napadá, že děti to využívají a pokud to využívají, jak s tím máte pracovat. Tak přesně to jsou otázky, na které možná se ptáte a na které tady aspoň podle mě najdete základní odpověď. Závěrečné shrnutí na závěr, co jsme dnes všechno zvládli a co jsme si řekli. Vyzkoušeli jsme si upravit fotografii. Dvě aplikace, které jsme si ukázali na začátek a z pohledu toho právě jak upravit fotografii anebo vygenerovat si prezentaci. Jak už jsem říkal, těch aplikací je ale celá řada a je potřeba se podívat i dál. Vyslechnout informace o umělé inteligenci, generovat texty a obrázky, jak nám může pomoct například v rámci příprav, v rámci třídnictví, ukázali jsme si, jak generovat obrázky, zorientovat se v terminologii umělé inteligence, co to vlastně umělá inteligence je, co to je prompt, seznámit se se zdroji informací a samozřejmě jsem představil i svoji asistentku, a což je věc, která je právě taky připravená umělou inteligencí, kdy jsem rozmluvil svého avatara. V tomhle případě už jenom mi nezbývá, než poděkovat za pozornost a nechat už všech teď na vás a co se týká práce s umělou inteligencí. Tak jo, děkuji za pozornost a těším se na slyšenou.